Je až 80 kg. A to díky tomu, že je vyroben ze stabilních ocelových trubek. Zalíbil se vám? Tento kvalitní vozík si u nás pořídíte za skvělou cenu. 1990 korun. Ke správnému kempingu patří i dobré jídlo a pití. Ať už si jdete užít s přáteli, rodinou, nebo jste se prostě rozhodli vyrazit si do parku s vaším dítětem, mohla by se vám hodit tato moderní a praktická chladící taška. Vaše jídlo a pití uchová v chladu dostatečně dlouho na to, abyste si vše mohli vychutnat přesně tak, jak to má být. A že se vám do tašky pár věcí skutečně vejde. Její objem je 23 litrů. Podívejte se na soukupshop.cz. Šikovná chladící taška najde své využití při každém horkém počasí, jak na pláži, tak při kempingu. Potraviny uchová dostatečně dlouho chladné a vy si tak můžete vychutnat vše ve skvělé kvalitě. V našem e-shopu za 199 korun. Čelovka se může vždycky hodit. Ať už při výpadku elektrické energie nebo na cesty. Toto je lehká kompaktní svítilna pro každodenní použití. Disponuje třemi intenzitami svícení, a to intenzivním, tlumeným a blikajícím. Sklon světla je nastavitelný v rozsahu 90 stupňů a skvělou vlastností je voděodolnost. Má nový snadno ovladatelný vypínač a systém otevírání pouzdra na baterie. Je velmi lehká, pouze 50 gramů, takže ji na svých cestách ani neucítíte. Podle zvoleného módu svícení vydrží v rozsahu 6 až 15 hodin. Aby posloužila jak má, stačí dvě mikrotuškové baterie. Lehká kompaktní svítilna pro každodenní využití. Disponuje třemi intenzitami svícení. Blikajícím, tlumeným a intenzivním. Sklon světla lze nastavit v rozsahu až 90 stupňů. Čelovka je i voděodolná. Jistě oceníte její váhu. Pouhých 50 gramů. Baterie vydrží dle zvoleného módu svícení v rozsahu 6 až 15 hodin. Kvalitní čelovka za neuvěřitelných 109 korun. Na výletech se nikdo nikdy nechce tahat s objemnými věcmi. Takže velikost a skladnost vždy hraje v rozhodování co sebou prim. A já tu pro vás mám jednu strašně šikovnou věcičku, která se vám snad, pokud se nemýlím, bude líbit. Samonafukovací karimatka Sulov Shortlight. Tato karimatka je dokonalý společník na cesty, vyloženě na slovo vzatý. Jedná se o velmi odolnou samonafukovací karimatku, která zajišťuje dostatečné pohodlí i tepelnou izolaci. Přestože se jedná o zkrácenou verzi samonafukovací karimatky, bohatě zabezpečí komfort na cestách, a to vše při hmotnosti, a teď dobře poslouchejte, pouze 560 gramů a při rozměrech ve zbaleném stavu 50 cm na délku a průměru 10 cm, které zajišťují dva kompresní popruhy. Protiskluzová vrstva na spodní straně minimalizuje pohyb karimatky na zemi, takže už žádné posouvání a nepohodlné štelování karimatky každých 5 minut. Není lepší volby než této karimatky Sulov Shortlight. Objednávejte na stránkách e-shopu nebo na zákaznické lince. Proč si neulehčit práci a starosti, když to jde? A ať už se chystáte pod stan, či někam ven do parku, mohla by se vám líbit tato samonafukovací karimatka, která udělá téměř vše za vás. Tato odolná samonafukovací karimatka zajišťuje dostatečné pohodlí díky své tloušťce, takže posezení nebo ležení na ní je komfortní. A také zajišťuje tolik důležitou tepelnou izolaci. Ještě k tomu všemu váží pouhých 560 gramů. Rychle se rozloží a stejně tak rychle složí. Stačí uvolnit stahovací pásky a díky ventilu, který začne okamžitě nasávat vzduch, je karimatka během několika sekund připravená k použití. Je to ideální společník například do stanu a protiskluzová vrstva na spodní straně minimalizuje pohyb karimatky na zemi. Neváhejte a užijte si pohodlí i na cestách. Samonafukovací karimatka za 499 korun. Skvělé zážitky při cestách na kole či motorce vám zpříjemní důmyslný stan Biker. Stan má totiž i přístřešek s prostorem pro jízdní kolo či právě motocykl. Jeho rozměry jsou na délku 510 cm, na šířku 245 cm a na výšku 195 cm. Pohodlně se do něj vejdou až 4 osoby. Možná si říkáte, jak velký asi bude ve zbaleném stavu. Tak teď poslouchejte. Žádný velký obr to není. Maximální rozměry jsou 69x20x18 cm. Materiál, ze kterého je vyroben, disponuje vodním sloupcem 1500 mm na centimetr čtvereční.
Švy má důkladně zalepené a vnitřní stran je z prodyšného polyesteru. Vchodová moskytiéra je z jemné síťoviny z obou stran stanu. Podlážka je polyetylenová a pochopitelně voděodolná. Lepšího společníka na cesty budete hledat jen vážně těžko. Prožijte skvělé zážitky a uchovejte si výborné vzpomínky z vašich výletů. Neslevujte ze svých nároků a dopřejte si maximální komfort s tím nejlepším vybavením. A tím bezesporu je i stan Biker, který je promyšlen do nejmenších detailů. Mimo jiné dokonce disponuje i předsínkou pro motocykl či kolo. Vytvořte si svůj malý domov tam, kde se vám to zrovna líbí. Velký prostorný stan Biker je navržen až pro 4 osoby. Ale to rozhodně neznamená, že by byl neskladný. Naopak, i přesto, že nabízí skutečně hodně prostoru uvnitř, ve složeném stavu je až neskutečně malý a výborně přenosný. Vodní sloupec stanu je 1500 mm na centimetr čtvereční. Švy jsou důkladně zalepené, aby skrz neprotékalo. Vnitřní strana je z prodyšného polyesteru. Podlážka je pochopitelně voděodolná. A cena je přímo úžasná. V našem e-shopu si ho můžete pořídit a teď dobře poslouchejte. Za pouhých 2990 korun. Pořiďte si parťáka, který vás nesklame a můžete se na něj spolehnout. Stan Biker je trefou do černého. Pro podrobnější informace se podívejte na soukupshop.cz nebo zavolejte na zákaznickou linku. Telefonní číslo vidíte na obrazovce. Vážení diváci, to je pro dnešek už opravdu všechno. Jak vidíte, produktů kolem mě je opravdu hodně. A na stránkách soukupshop.cz je jich ještě víc, tak neváhejte a podívejte se. Věřím, ale spíš hlavně doufám, že vás dnešní díl bavil a produkty, které jste zhlédli, že vás zaujaly. Děkuji vám za pozornost. Mějte se hezky, přeji pěkný den a zase příště někdy na viděnou. Když volá Mejdan, neděláš kompromisy. Přesně víš, co chceš a neuhneš ani o stupeň. Věrnej nezapomenutelný noci. Věrnej ledový namraženosti. Jägermeister. Šoty dáváme jedině Ice Cold. Kup si Jägermeistera ve 3 designových krabičkách a rozsviť každou vánoční party s limitovanou edicí, která v noci září. Čisté prostředí může hodně změnit. Starejte se o něj s nejtišším tyčovým vysavačem Electrolux Pure Q9. Nyní s hubicí na tvrdé podlahy zdarma. Smíchov. Tvrdá čtvrť, která zvládla jakékoliv časy. Vždycky se tady najdou chlapi, který neváhají, konají a společně zachrání něco, co je spojuje. Staropramen. Vždycky drží spolu. Vánoční dárky pro celou rodinu na soukupshop.cz. Například parfém Real Time jen za 199 korun. Přejeme příjemný nákup z pohodlí domova. Mami, je mi to líto. No a vypadá to, že se odsud nedostanu. Víš co? Tak ho překvapíme. Petře, je domů. My to tu zvládneme. Počkej, tohle musíme přivést. Ale ať nám to neujede. Podrž. Petře? Pilsner Urquell. Ty pravé Vánoce. Je to les, dostaneš veselé dáračky. Je to les. Co nosí Ježíšek? Veselé ponožky od Dědoles.cz. Je to les. Právě jsme se samým objevili Dentalife, novou dentální žvýkací tyčinku. Proč Dentalife? Pro život bez problémů se zuby. Dentalife má měkčí porézní strukturu. Jeho tvar je uspůsoben pro žvýkání zadní části chrupu a tak skvěle vyčistí i špatně dostupné zadní zuby. Purina Dentalife. For life. Nurofen se jako značka číslo 1 v srdcích maminek zeptal expertů, co dělat, když má dítě horečku. Dávat pusinky, držet za ruku. Chci, aby mě maminka hladila po zádech. Pohádky. Při boji s bolestí.
horečkou si každá máma umí poradit nejlépe na světě. Nurofen na straně maminek. Jsem Senkor, sonický kartáček. Neskutečně rychle kmitám pro krásné zdravé zuby a dásně. Navíc mám spoustu úžasných vychytávek. Senkor, sonické kartáčky již od 999. Senkor, let's live. Které produkty jsou nejlevnější? Ty levné? Ne. Ty levnější? Ne. Jedině ty, co jsou skutečně levnější. Od pondělí v Lidlu najdete kuře a dvě kuřecí čtvrtky v ceně 42,90 za 1 kg. Ananas jeden kus za 29,90. A velkopopovického kozla 11 multipek za 89,90. Nejlepší kvalita za Lidl ceny. Po letech neúnavného zlepšování motor Dyson Hyperdimium vytváří nejvyšší sací výkon mezi všemi akumulátorovými vysavači. Dynamicky měří zatížení, inteligentně rozpoznává povrch a přizpůsobuje mu sací výkon, aby optimalizoval dobu provozu. Pouze Dyson pracuje jako Dyson. Úterní kyblík KFC je zpět. Všimli jste si? Skvělá nabídka. 12 kousků křupavého kuřete za 159. Už toto úterý v KFC. Pokud letos dostanete dárek od Avonu, věřte, že se někdo opravdu snažil, aby vás potěšil a vybral dárek speciálně pro vás. Stovky skvělých vánočních dárků najdete v Avon katalogu a online na avon.cz. Doručíme až k vašim dveřím. Jak si užít Vánoce? Když pečeš cukroví a spálíš ho, neřeš to. Když zdobíš stromeček, tak s chutí. Modrou chutí. Když uklízíš, tak ve svém vlastním rytmu. A když se někdo zastaví, až když je vše hotové, vychutnejte si ty nejlepší Vánoce. Když slavit, tak s chutí Pepsi. Novinka Lysol, světový expert na dezinfekci. Není snadné zbavit se mikroorganismů. Zvláště v domácnosti, protože běžné čistící prostředky je všechny nezabíjí. A nové mohou přicházet zvenčí a ohrožovat tak vaše blízké. Lysol dezinfekční sprej likviduje bakterie a viry, včetně viru onemocnění COVID-19. Používejte Lysol a dezinfikujte povrchy používané každý den, abyste ochránili své blízké. Lysol. Chraňte svůj domov a své blízké. Krávy chtějí mít domov tam, kde je čistá příroda a kde dostanou tu nejlepší péči. Vysočina, kraj kravám zaslíbený. Tatra. Mléčné produkty z Vysočiny. Cyber Monday v CCC. Pouze 30. listopadu nejznámější značky, levnější až o 50%. K tomu doručení zdarma a 100 dní navrácení. Nakupujte bezpečně online na ccc.eu nebo v aplikaci. Oh, I wanna hold you so much. I love you, baby. Svátky chutnají lépe s Lays. Skočím. Každého tuláka věc.
hvězda, láska tedy krásná je, keď je skromná. Diridiridin, diridiridin, donda, úsmev tvojich pierča rozvážné sonda. Diridiridin, diridiridin, donda, láska tedy krásná je, keď je skromná. Diridiridin, diridiridin, donda, úsmev tvojich pierča rozvážné sonda. Jsem já šel od mej milej k ránu ránečku. Ptáček zpíval do čevánku, tichu notečku. Tu notu já dobře znám, já ju také zaspívám. Nejmilejší, najpěknější, růža, růžička. Rosenku je vykupaná, po ní celička. Jak je rosa kvítečku, tak je láska srdečku. Potěšení máme chvílečku, jak je rosa kvítečku. Ta dievča ľúbil, keby si sa trošku smiela. Máš, stále máš celý deň vážnu tvár. Vieš dobre, že nie som skúpy na pohľady, ktoré pália. Skús usmiať sa, veď je to krásny dar. Smiech
zažně ti líčka, směch schová, že já do tvojho sníčka dá ti dar, dar, který v nás rozhojdá, šardá srdc. Směch zohreje ústa, směch je náš dáž, já vzmetná pusta, nech tedy hrá kapela Kýrna, čardáš dvoch srdc. Keca dva já velmi ľúbia, píšu v tanci nežné básne, viem, pre nich znie vtedy len jeden tón. Pri cymbale ticho sľúbia, že im bude spolu krásne, spier horúci zazvoní lásky zvon. Zažne ti líčka, směch schová, že já do tvojho sníčka dá ti dar, dar, který v nás rozhojdá, čardá srdc. Směch zohreje ústa, směch je náš dáž, já smetná pusta, nech vtedy hrá kapela Kýrna, čardáš dvoch srdc. Zlatý rám,
dvě krásky do něho schovám. A spolu na stěne, v tom zlatom ráme, mi vždy připomenu, že šťastě mám. Sledujte nové internetové stránky naší televize. Aktuální zpravodajství, informace ze zákulisí, bonusová videa a mnoho dalšího na Barrandov TV.